V té první semifinálové rozplavbě pro Qatari Open bude startovat na jedničce Carmen Mikušová, Bohemian z Praha, na dvojce Michaela Kyselová, Krokodýl Brno, na trojce Natálie Tužilová, Autoškoda Mladá Boleslav, která ráno zaplavala nejlepší výkon v kategorii 13 letých na této trati. 28.89, na čtyřce Lucie Svěcená, SK Jazzmení Žatec, na pětce bude startovat Anna Kolářová, Bohemian z Praha, na šestce uvidíme Petru Gebauerovou z Ústecké akademie plaveckých sportů, na sedmičce bude startovat Dominika Gržová z klubu plaveckých sportů Ostrava a na dráze 8 Adéla Teclová, která si vyplavala postup v rozplavání závodnice SC Plavecký areál Pardubice. Odstartováno bylo první semifinále 50 metrů motýlek. Lucie Svěcená nejrychlejším postupovým časem 27.60 a plave teď na dráze 4. Lucie Svěcená si včera vyplavala limit na dvojnásobné trati na stovce motýlové. Limit na Evropu v této disciplíně má hodnotu 26.74 a zdá se, že Lucie Svěcená zvítězí v této rozplavbě za 27.23. Anna Kolářová 28.09 a 28.70. Natálie Tulžilová, Autoškoda Mladá Boleslav, další vylepšení nejlepšího výkonu 13 letý na této trati. Zatleskejte Natálii Tulžilové. Časy na tabuli jsou oficiální 28.70. Nejlepší výkon 13 letých žákyň Natálie Tulžilová 28.70. Na dráze 1 bude startovat ve finále starší dorostenek. V dalším semifinále Michaela Svobodová, klub sportovního plavání Kladno. Na dráze 2 Barbora Janíčková, Kometa Brno. Na trojce Klára Šimánová, Lokomotiva Trutnov. Na dráze 4 Barbora Sémanová, Motorlet Praha. Na dráze 5 poplave Kristýna Štemberová, Slávě VŠ Plzeň. Na šestce bude Kateřina Burianová, SC Plavecký areál Pardubice. Na dráze 7 Kateřina Matošková, SPK Liberec. A nakonec na osmičce Eva Marcianová, Teje Prostějov. Je připraveno finále starší dorostenek, zároveň semifinále 50 motýlek. Barbora Sémanová 28.32, nejrychlejší čas z rozplave v této kategorii z dopoledne. Vítězku hledejme mezi drahami 4, 5, 3, 6, možná i dvojka, Barbora Janíčková. Takže mezi těmito pěti děvčaty se bude rozhodovat o vítězství a o dalších medailích. V rozplavbách nejrychlejší Barbora Sémanová, ale myslím si, že i Kristýna Štemberová na pětce bude chtít ukázat své motýlkářské a sprinterské kvality a je tomu tak. Týna Štemberová 27.67, Barbora Sémanová 28.15 a Barbora Janíčková 28.81. Výsledky jsou označeny palcem nahoru, takže platné výsledky. Kristýna Štemberová tedy vítězkou v kategorii starší dorostenek za 27.67. Bára Sémanová bere stříbro za 28.15 a třetí bronzová Barbora Janíčková 28.81. A pokračujeme v finále mladších dorostenek.
Na dráze 1 bude startovat Hana Marcianová, Kometa Brno. Na dráze 2 Magdalena Osadníková, Teje Krnov. Na trojce Lidie Štěpánková, Sportstyle Hradec Králové. Na čtyřce favoritka této rozplavby Zuzana Bolovecká, Klub plaveckých sportů Ostrava. Na dráze 5 Anna Andrlová, Zlínský plavecký klub. Na šestce bude startovat Darina Nabojčenko, Plavecký klub Česká Lípa. Na sedmice Kristýna Nováková, Slávie Plzeň. A na osmičce Petra Boháčková, SPK Liberec. To je osmička finalistek mladších dorostenek. Marcianová, Osadníková, Štěpánková, Bolovecká, Andrlová, Nabojčenko, Nováková a Boháčková. Odstartováno bylo finále mladších dorostenek. Jak už jsem říkal, hledejme favoritku na dráze 4 Zuzanu Voloveckou, ale určitě i Anna Andrlová nebo prsařská specialistka Lidie Štěpánková na trojce. Darina Nabojčenko také na šestce. Určitě se bude snažit vybojovat nějakou medaili a teď se zdá, že tam je možná na pětce Anna Andrlová. Ale uvidíme teď na dohmatu, jak to tam bude. Tak je tam přece jenom Zuzana Volovecká, 28-38. Anna Andrlová, Zlínský plavecký klub, 28-61. A Darina Nabojčenko nakonec třetí za 29-01. Výsledky jsou oficiální, takže zlato pro mladší dorostenky bere Zuzana Volovecká z Ostravy za 28-38. Stříbro Anna Andrlová ze Zlínského plaveckého klubu 28-61 a bronz Darina Nabojčenko.